I'm a washer and a dryer while I beat you in your head until you tired. I'm a motherfucking bitch. See the mirror out of my niggas is open. I'm doing it again, tripping in the wrong stain. I'm a motherfucking bitch. Aloha, zdraví tě, B-Boy Blackfish ze skupiny Deep Skills Crew a dneska si ukážeme, jak se naučit to, co jste právě viděli. Co k tomu budete potřebovat, je chránič na loket, jako mám já, nebo mikinu a spousty trpělivosti. Protože tenhle trik rozhodně není easy a je zapotřebí mu věnovat několik týdnů pečlivého tréninku. Nebudeme dále zdržovat a jdeme krok po kroku, jak na to. V této fázi je potřeba dbát na proplé nohy a mít je do polohy V. Oproti prvnímu kroku tam vylepšíme, že se dostanete do stojky na loket. Opět, nohy jdou polohy V a zpevní celé tělo. Teď se naučíme stabilitu v točení. Je to něco podobného jako na hlavě. Zastrčit břicho, zpevnit celé tělo, nohy proplí a postupně překřížit. Tento trik patří mezi ty těžší, ale věřím, že postupem času ho vypiluješ a budeš ho umět nejlíp než já. Nezapomeň mi napsat pod video komentář, anebo se na cokoliv zeptat, anebo mi rovnou pošli video, jak se ti to daří. Buď lepší než jsi. Peace. Blackfish.